Posledních několik epizod jsme doopravdy šli od úspěchu k úspěchu. Potkali jsme spoustu úžasných lidí, pokud teda nepočítám toho zasranýho psychiatra, který nás pokaždý skrouhne jako svině, ale hodně jsme si aspoň, řekněme, vypůjčili jeho káru. Ovšem teďko je čas začít vydělávat opravdu pořádný peníze, jelikož 2,5 milionu to se nezaplatí samo. Každopádně zdravím u 7. epizody naší Let's Play série na hru GTA 5. Opravdu díky moc za vaši enormní podporu. No a je čas navštívit starého přítele Lestra, který by nám v tomhle tom mohl tak trošku pomoct, jelikož tenhle skurvisin se vyzná v tom, jak si snadně, ale trošku nebezpečně přijít k nějakým těžkým penězům. Koukám, že je tady zase zacpaný někde v, řekněme, trošku horší čtvrti kvůli tomu, aby samozřejmě si pro něj nepřišli federálové a podobně. Beware of dog. Mají tady čokla, vypadal na obrázku jako čop. Uvidíme. Fuck you, Lester. You gonna let me in or what? Give me a minute. Hodně pěkný, dokonce, tyjo, to je správnej nerd. Víte, jak poznáte správného nerda? To, že má samozřejmě kamery a trezor hnedka tady, to je jedna věc, ale to, že má dveře na automatický otvírání, aby k ním nemusel chodit, aby nemusel stávat od kompu, do prdele, to potřebuju taky. I haven't been a good friend for you, Lester. I know that. And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other? I gotta make some dough. So you're back in the game? I guess. Look, Lester, about what happened before. Well, I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more. Yeah, well, since you put it like that. Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck. Who? Jay Norris? Yes. That fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat. I heard him say that he saved America. What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd. The hell are you talking about? You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this, fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag. And dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life. Okay, Lester. Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism. And brother, it is gonna be fun. You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer. So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days. Ach, kurva, to mě poser, moment, budeme si teďko hrát na středoškoláka, nebo na vysokoškoláka, ještě líp. Vážně, Lestre. Dobře, cokoliv, co kurva potřebuješ pro to, aby jsme získali další prácičku, která nám hrábne nějaký ten melounek. No dobře, tak jo, máme pěknou taštičku, to je opravdu hezký, Michael, opravdu ti sluší, až na to, že jsi na ní pravděpodobně, tak řekněme, asi 25 let starší, než by si měl být, ale to je v pořádku. Jinak to auto, koukám, už jsem si s tím trošku poznamenat. No jo, no, to je můj ten řidičský skill, co s tím mám do píče asi podle vás dělat, naučit se řídit, ne. Tak, co tam máme, bitch trunk, oh, pěkný. To je hodně pěkný, to je totiž takovej to je takovej kufr, do kterého se vám vejde kurva, nebo dvě. Tak, moment, o, jistě, že jo, samozřejmě, nemají tady být vždycky takový ty barely naplněný vodou, aby to zmírnilo tady tenhle ten náraz? Zdá se, že v Los Santos na to serou, to asi nevědí, že já jsem ve městě.
Nicméně, teďko to vypadá, že se nám konečně odemknou obchody, kde si budeme moct nakoupit nějaký nový hadry, protože to je přesně to, co teďko kurva potřebujeme. A jo, na to jsem čekal docela dlouho, protože jsem právě si říkal, že si tady pak budu moct kupovat nějaký luxusní hadírky a budu na každou epizodu moct dělat píčoviny s tím, že tady sestavím nějaký legínovej set na Franklina a podobně. Jo a v Trevorovi pak prej můžete koupit šaty, takže do prdele, to je něco, co prostě jednoduše nemůžu minout, to nemůže v mým let's play chybět, to by prostě jednoduše bylo protizákonný prakticky, tu máš ty zmrde, ti dám jezdit, vole, já mám přednost kdykoliv, když jsem na křižovatce, zasraný nemrdí, tak, protože už jsme přímo tady, tak, tohle je přesně ono, tak se na to podíváme, tohle to nepadá zrovna jako nějaký super extra místo, ale, no, pěkný design. Tak, s taštičkou hezky dovnitř, s baťuškem, zdravíčko, mě je teďko zrovna 18 a potřebuju tady koupit nějaký ty... Ale vaše kůže vypadá, že jste tak na 40. Pardon, ale to je... Excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful. Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. I didn't lose my job. Of course. Got too old, got outsourced, same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. What about a vest and some cargo shorts? Alright. Tak, co pak to tu máme? Máme si teda pořídit nějaký ten... To mě poser. Ale v rádiu tady teďko hraje hodně dobrý song, tento Sleepwalking, který je... Jeden z těch nejsledovanějších, co se týče soundtracku GTA 5. Takže doufám, že nedostanu zasraný copyright, ale naštěstí to hraje jenom hodně potichu. Tak, tohle to koupíme. Ježišmarja, tohle... Jo, vážně. Počkej, tohle to jako stačí? Ježišmarja, ty vole. Radši odsud jdeme, jestli na tohle to ne... Ty jak... Kurva fix koho teďko mi přijde takhle zezadu, když vidím tu vestu a podobně? Já jsem teďka úplně Kevin Spacey, totální Kevin Spacey, když v House of Cards hraje prezidenta. Tam na Air Force One a podobně, ale to je jedno, to vás teďko nezajímá. Důležitý je, že vypadáme jako správný nerd. Nehraje nám hudba? Ne, dobrý, je to vypnutý. V pořádku. Tak, Lestre, ty koňomrde. Michael? I'm all dressed up. Now, you wanna run me through this thing? The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag. They just gonna let me in? Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled. Fine. Musíme se dostat dovnitř, najít to zařízení a napíchnout ho tady Lestrovou štěnicou, kterou nám dal do našeho nádherného školního baťušku spolu se svačinkou do nějakého toho lunchboxu. Děkuju, mami. Tak. Zajedeme teda tam, kam... tohle je docela luxusní. Kurva fix! Dobrý, do nikoho jsem to nenarval, viděli jste ten smyčanec. Ten byl úplně příkladový. Tak. Ty vole. Jo, to je ten Life Invader. To je... Jo, jasný, to je přímo to sídlo. Life Invader, jakožto takový pseudo Facebook tady v GTA světě. Jakožto Life Invader jako někdo, kdo vám zasahuje do života. To je fakt skvělý název pro Facebook, protože kurva, lepší to vymyslet nemohli. No nic, tak jo, dostaneme se dovnitř, potkáme Marka Zuckerberga, nakopeme mu prdel, nebo takhle, čkej. Kurva, kudy se do píči leze dovnitř? Slečno, já myslím, že tudyma se tam určitě nejde, ale dobrý pokus. Ty vole, vypadá to, že nejsem opravdu jediný, kdo má problémy se řízením. Tak se jdeme podívat. Hehe. Hey. Hey. Oh, great. PM's pushing for more functionality. But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later. Oh my, you know, it's... Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know? I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly overnight, there's not much you can do about it. You know what I'm saying? My union allocated smoke breaks about up, so... Wait a minute, do I know you? Yeah, I think so. IT temp, right? Yeah. You know, you gotta do something for me. You gotta put it in a ticket. No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Do prdele, vážně. Počkej, co pak to tu máme? Invader Zone. Pak tu máme jaký další zóny. Jak vypadá centrum Facebooku? Jogová zóna? Svetloč? Textop? Ty vole. Vážně hezký, máte to tady nádherný, fakt že jo? To by mě zajímalo, kolik životů normálních lidí jste museli napadnout k tomu, aby... Jo, takhle to vypadá přesně ve Facebooku, místo toho, aby něco kurva dělali, aby udělali funkční sociální sítě, které ty vole hrajou za srané automatové hry. To naprosto sedí, protože Facebook, co se týče nějaký funkčnosti a nějakých rozšířených možností, tak stojí za píču! Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem. This is a filthy hard drive, bro. Ty krása. Got any antivirus software? I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass. Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do. Your son codes? Start him early, bro. You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job. There it goes. Doufám, že to teďko odstraní všechny tyhle ty záležitosti. That should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on? Hey, have you seen the prototype in the demo room? When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow. Yes, they are. Proč tady kurva imituje frajera z AC/DC? Kámo, to je tak trošku nad tvůj vkus, ale dobře, ty zmrdy zasranej. No nic, tak jo, my budeme pokračovat někam přímo k servátorům. Tak, čuromrdi, z tohle vám spadnou akcie až na podlahu. No, to bychom měli. Stačí opustit budovu a tohle to je tady ty zasraný nerdy. Tohle to je rozmrdána sračku. No, jistě. Co kdyby si třeba vysral? Tak počkej, kudy jsme sem přišli? Já už se ani nepamatuju cestu odsud. A ne, tady jsme šli, tady za rohem byly schody. Tak, pane Kevin Spacey, up we go. Parádička, jsem zvědavej, co si zítra přečtu v novinách, to bude teda průser. Vy všichni zmrdí, budete bez práce. To bude nádhera, doufám, že Lester bude spokojený a dohodí nám nějakou práci, která je, řekněme, víc na Michaelový úrovni, střílení, zabíjení a podobně. To myslím, že půjde mnohem líp, než nadspávání tady nějakých disků do... Tak, to by mělo. Watch the keynote, Michael's out. Cože to? Jo, ještě se musíme podívat na výsledek, nebo jak to bude vypadat. OK. Tohle z toho auto je 100% neodhalitelný. Hey, Michael, hold on. Domed, I domed you! Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote. Teabag time, my friend! Lester, did you hear me? Are you playing that game? Yeah, sorry, the phone is rigged. What's your problem? You don't like shooters? They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood. Classic Vinewood ended 30 years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me. Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a two-hour plot in which the hero looks good and defeats evil. Now, whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk. Jo, Michael je vážně super. Hej, samozřejmě americká kultura, jak říkal Lester, už plodí jenom romantický komedie, filmy o superhrdinech a remakey. S tím prakticky můžu souhlasit, protože superhrdinové jsou od Marvelu úplně všude, kurva fix, to není ty vole rok, kdyby nevyšly nejmín tři tyhle ty píčoviny. Teda, samozřejmě některý jsou dobrý, jo, OK, ale remakey. Tak, kde pak máme náš počítač, do kterého si můžeme mrknout? Oh my god, you guys are so late! No, I'm watching Fame or Shame! The fucking tits! Give me up! The most racist guy in America! You all disgust me! America lost!
Tak, teďko se na to podíváme, moment, potřebujeme tady trošku, to není ono, o to je ono. To nebude dobrý, tohle se nebude dobrý. Tak. Pane Zuckerbergu, teda chci říct Norrisy. Jo, nová fáze, za který se posereš. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary! Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future. The Life Invader mobile device. Yes, we've invented something no one else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to see hold on a second. I think someone's trying to talk with me. Hello? Oh! Security! Oh, Jesus! Whoa! Whoa! Tak, z tohohle akcie půjdou kompletně do skurvený prdele. Jo, čekal jsem, že se mu tam spustí nějaký porno nebo něco podobného, ale tohle je žádost o přidání do přátel jako svině do tvýho ksichtu, Zuckerbergu. Tak, jak to máme? Mission time, pop-ups clear, ale piču seru na to. Tak, to by šlo. No dobrý, a teďko samozřejmě si můžeme vyměnit hadry za Michaela, což bychom měli udělat asi rovnou teď hned, protože v tomhle tom tady nebudu chodit ani o chvíli díl, než je nutný. Lester! That was heavy. Are you watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close. All right. Hey, about that other thing. You know the score. Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own. I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look. Jo, jistě, budeme moct teda projíždět akcie a podobně, skupovat akcie, což je prej docela důležitý, hlavně když potom víte, že tady takhle můžete pomocí těch heistů některý složit, jako třeba Life Invader, ten teď půjde tak trošku kompletně do prdele. Tak, moment, co tu máme za outfity? Tohle to jsou teda už předem připravený outfity, anebo si můžete poskládat tak nějak svoje vlastní. Moment, budeme potřeba oblek teďko na tuhle tu prácičku, ať kurva vypadáme dobře. Takže vezmeme asi tohle. A ještě k tomu něco dalšího, myslím, že není potřeba, tohle to vypadá kurva dobře. Jo, jakožto Michael, teďko musíme vypadat profesionálně, protože do prdele. Budeme dělat prácičku, tentokrát jdeme na prácičku, která je mnohem vhodnější našeho kalibru, jak už jsem říkal, protože půjdeme zase něco vykrást. Bude to chtít nějaký přípravy, bude to chtít nějaký plánování, budeme muset sehnat lidi, natrénovat Franklina, ale potom, až se konečně dostaneme k té hlavní misi, tak to bude kurva stát za to a odměna by měla být hodně velká. Tak jo. Počkej moment, musíme znovu zajet za Lestrem, který by už měl mít teďko postavenou, nebo takhle, měl by už mít novou základnu někde, jo, v té industriální zóně. Dobře, tak tam zajedeme za ním, to by měla být chvilka, no dobře, je to míla a půl, ale i tak bychom tam měli dojet celkem rychle s tímhle bourákem. Trošku otřískaným, ale pořád do píči bourákem, trošku víc otřískaným, pardon. Tak zajedeme tam, uvidíme, jak potom budeme do toho muset natáhnout určitě Franklina. A jestli, já nevím, kdy se připojí Trevor. Ale nechám se překvapit asi pravděpodobně, takže nic jiného mi nezbývá. Co pak to tu máme? Jo, jistě, že si můžeme pořídit, no jo. Tuningování auta, k tomu se někdy dostanu, ok? Ale já nejdřív bych si chtěl vydělat nějaký prachy a budeme tuningovat asi za Franklina, protože Michaela si nechám na střílení a Franklin, za toho mám koupenou tu garáž za prvý, takže to je jedna věc, za druhý samozřejmě umí líp řídit, takže, což je to?
Oh, you don't have to call to tell me that. Not you. The Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Co? Ah, kurva. Oh, now you want it. All right, I'm coming. The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd. Cože? To prdele, kurva, musíme pomoct Amandě, jakože opravdu hned. Hej, tohle to jsou takovýhle, jo, to jsou takovýhle rychlý eventy, kde musíte zareagovat, jestli pomůžete svojí rodině nebo ne, a samozřejmě podle toho se možná bude měnit to samotné chování a to, jak to dopadne s tady s Michaelovou krizí středního věku a taky rodinou krizí. Jo, teďko tě potřebuje, jakmile je průser, tak tě potřebuje, kámo. Až bude potřeba peníze, tak si počkej, vole. Peníze na placení tenisového kouče, který tam potom pojížděl za $150. To ještě furt mě to sere. Ještě furt mě to sere i za Michaela, vážně, jo. Tak, jsme na místě, doufám, že jí nebude vadit tohleto auto. A co to tady kurva zase je? I told you, she's a biter. That's assault on top of the shoplifting beat. Man, the paperwork. Hey, hey, okay. Stop right now. Hit the gas. Moment, ale. They're still on us. I'm on top of it. Jo, hele, Amando, ohledně tady do toho to bude trošičku problém, protože v policejním autě... No, jistě, že nechceš jít. I know what I'm doing. Akorát, že tady máme trošku menší problém, Amando, jelikož kurva fix 3-hvězdičkový hledání a ještě k tomu... No, však v pohodě, jenže tady je menší problém v tom, že kurva fix, my máme policejní auto a v tom se hod trošičku problematicky utíká, ale uvidíme, co zvládneme. Chill out, it's under control. Tak, tady bychom mohli počkat chvilku, sklopíme hlavu. Amando, kdyby si sklopila hlavu, tak by to bylo úplně super. OK, počkej moment. Obey and survive? Takhle to určitě nemá být na správném policejním autě, že ne? Relax, I got this. Za chvíli budeme venku, jestli nás teďko neodhalej, tak bychom mohli být venku. A zrovna si tady vyměníme auto, koukám. Michael! Sklapni! Jsme v pohodě, jsme totálně v pohodě, tady nás nenajdou. Do hajzlu, kurva, ty se mi jdou hodně blízko. Yes! Ty to vzdali úplně přesně v ten moment, kdy jsem potřeboval. Pojď sem, budeme potřebovat lepší auto, sakra ty flundro. No, ale to je zrovna... Jo, přesně takhle. Can we drive home, please? I mean, who are you to judge me? Oh, I'm not judging? No, not at all. You're loving this, aren't you? Oh, yeah. Risking prison, getting shot at, love, big love. So this is what it's like to be you? Not really, honey. See, I'm a semi-successful crook. You're a bit of a failure, but hey, kudos for trying. Not that successful if you're in witness protection. Well, I've got an idea. Why don't we see what Agent Dave and the FIB think of this Lovers on the Run act? Where are you going? Thanks, Michael. I'm not dead and I'm not in prison. So thanks. In the desert, Meriwether enters the postal service. The stock market destroys some dreams again. No, aspoň něco, že jo? Tak jo, to by asi řekněme šlo, tohle by mohlo trošičku zlepšit. Já jistě to mě nezajímá, já teďko nechci. A mohli bychom dát střechu pryč, že jo, když tady je ta možnost, tak kurva fix, aby to vypadalo trošičku cool. Baby. To je dobrý, tohle to je cool, tohle se mi vždycky líbilo. Jestli někdy v životě nebudu mít takovýhle auto, tak budu pěkně nasranej, protože bych nedělal nic jiného než jenom. Jo, jistě akcie. LCNexchange.com. Ano, jistě, kupuj nízký a prodávej vysoký. Myslím si, že jestli někdo nakupoval před tou předchozí akcie toho Life Invaderu, tak teďko se musí chytat za hlavu, protože ty jsou teďko kurva fix na nulový hodnotě. Sorry, drazí investoři, ale malý zmrdí hold nemůžou vydělat. Tak, dojedeme teda za Lestrem, tentokrát už doopravdy. Amandě jsme pomohli, takže uvidíme, jestli nám to trošku zlepší naši rodinnou aférku. Možná, když takhle budeme pomáhat docela často, nejlíp při každé příležitosti. Zajdeme potom na tenis a takhle, tak se to třeba ještě i vylepší a budeme mít krásný happy end. Kdo ví, pravděpodobně ne, ale aspoň musíme doufat v americký sen, když už ho nemůžeme mít, že jo? Pičo pesto, to je kurva rychlý auto na mě a hlavně je tady moc ostatních aut.
Potřebuji trošku prostoru, osobního prostoru, chápete? Nejlíp kompletně celou dálnici jenom pro sebe, abych neměl šanci tady vůbec něco rozmrdat, ale... Tak, pojďme se podívat, kde bude naše sídlečko organizovaného zločinu. Ono vypadá pěkně, krásná stará budova, prostorná, na uložení všech zbraní a dalších zmrdovin. Tak se jdeme podívat, co tady pro nás uvařil Lester. The hell is this place? Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes. Okay, listen. What do you got? The Holy Grail, the Union Depository, and they say it cannot be hit. Hasn't been yet. Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks because I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazo. He's not supposed to be very nice. Oh, when I met him, he was charming. So what do you think? Let's see. Either we hit a bank in the sticks or we do a store. Which do you like? Well, store's usually easier. But I gotta make a big take. Well, gems it is then. Let's go to Vangelico, buy ourselves an engagement ring. Oh, we're gonna need a crew. I can round up some of the old guys. There are no old guys. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That crew from the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City, but he went quiet. All right. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not? I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys. No, do prdele, kurva, Lestre, já myslel, že už máš sestavenou partu a že tohle to je pořízený, ale vypadá to, že není. The shop's on Little Portola. Takže si jdeme obhlídnout menší obchůdek, menší šperkařství, kde bychom měli ukrást nějaký opravdu velký a hlavně cenný kameny. FIB buddies? What are you talking about? I checked out the WPP thing. Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. But for starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. Excuse me! And most witnesses don't transfer five-figure sums into a particular FIB agent's bank account every month. Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there. Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley. Yeah, all right. Lester, I'm very impressed. Look, we can talk about this another time. Take these glasses. My eyesight's fine. They're fitted with a camera and a radio relay. I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need. Oh, thank you, Tri. Samozřejmě super extra high-tech špionský brejle, se kterýma... Tak, jak to tady vypadá? No dobře, takže tady můžeme spustit speciální skrytou kameru toho obchodu, se kterou, teda takhle, těch brejlí, se kterou to tam budeme moc nafotit, jak to vypadá zevnitř, Lester to potom zpracuje a my budeme připraveni to tam zhajstit. Ventilačky, kamery a všechno tadyhle z toho bude potřeba vyfotit a zdokumentovat. To je chytrý, to je hodně chytrý. Dobrý den, no rozhodně vám to tady nejdem vykrást. Minimálně ne dneska. I need to pick up a little something for the woman in my life. Well, one of them. Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap. Thank God. This ain't my wife we're talking about. I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe... 10 grand? Our rings start at 8, our pendants start at 12. All right. So these things built to last, or am I just paying for the Vangelico logo here? No. We use perfect clarity jewels. 18 karat gold, 950 platinum. Nothing but the best. All right. I think you just made a sale. I'm gonna take a look around, think about it, come back to you, baby. Don't go anywhere. I understand. Okay. Thank you, sir. You got it.
Kurva, potřebuju. If you can just get me a shot of the ventilation. Shots come through. Camera check, alarm check, vents check. Come back to me. Tipiripipi, ještě se někdy vrátím, určitě, určitě vy zasraný zmrdi, ty vole obchody pro snobáky, prsten za 8000 dolarů, tak to mi polipte prdel. Ty vole, ty nadávky na ulici, to je větší prdel než... Jo. Musíme ještě zjistit, jak se dostat hezky na střechu. To je jasně, to je taky docela důležitý, aby jsme tam mohli vlízt z vrchu, ze všech stran, ze předu, ze zadu, nejlíp ještě ze spoda se tam podkopat. Jak to tady vypadá? Lestre, vidíš něco, kudy bychom se mohli dostat tam nahoru? Look, there, some construction. Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof. Což je to? To by mohlo pomoct. To by mohlo pomoct, jestli tady něco staví, nebo jestli tady něco opravují. Moment, jdeme se podívat, jak to teda vypadá. Tak, okej, vylezeme nahoru. North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear. Where did they bury him? They buried him? Not as far as I know. I'm on the roof. I need to know where the air coming out of those vents in Vangelico originates. There should be a unit above the store. Jo. Budeme potřebovat zjistit tady, jak fungují ty ventilačky a která přesně ventilačka patří tomu obchodu. Right? What do you think? OD? Shootout? Maybe just a car crash, right? Hey, I see the vents. Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there. Do prdele, já nevím, která to je kurva strana, ale co tady přesně mám vyfotit? Tells me those vents are directly above the store. We need a shot of the unit above the jewel store. It's the walled in one, so climb up and get a shot of it. Co? No jo, vlastně tamhle ten osnatej drát. Do prdele, proč musíme líst na takovýhle skurvený místa, ale dobře teda, no, když to musí být, jak to musí být. Potřebuje penízky, tatínek Michael, tak kurva potřebuje penízky, není se o čem bavit. No, paráda, a jak přesně tam máme nalíst, když je tady skurvený osnatej drát? O, tamhle, jasně, vyfotíme z druhé strany. Za předpokladu, že tam vůbec vylezu, samozřejmě. Tak, tohle je kompletně normální. Michael, přestaň z toho slejzat, co to tam vylezu. Dobrý. Tak. Ty vole, jsi si skrý GTA, Erice. Zpátky do auta, necháme Lestra, tady z toho masterminda, aby to všechno promyslel, aby vytvořil plán, aby nám to všechno naskriptoval a my už potom jenom provedeme 100% čistou loupež tady z toho zasranýho, vole. Co to kurva má být? Louis Vuitton, vole? San Andreas edice? Tak, mohl bych to samozřejmě skočit asi ze střechy, ale myslím si, že to nebude úplně nejlepší způsob, jak se dostat dolů, ačkoliv bych to asi možná přežil, takže radši použijeme civilizované metody, jako třeba žebřík a takhle. Tak, ještě aby jsme potkali nějakého zmrda, který by se ptal, co tady děláme, to by nebylo hezký. No jo, furt kurva do prdele, já dělám co můžu, hajzle. Možná si už zapomněl, jaký to je, používat svoje dvě nohy, ale není to úplně tak jednoduchý, jak to může vypadat. Here, take your glasses back. Let's go back to the garment factory. I called ahead. And told him to start setting up the information. So, what did you see? Nothing that'll cause undue complications. Yeah, it looked like a simple setup. Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe them remotely. Security guard on the door. He won't want to die from rich assholes who rub his nose in it. Good. Alarm system's linked to the door lock. We'll get a good window if someone talented hacks it. Anything else? Well, the more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there.
glass in the cabinets wasn't bulletproof. Means you can smash them easy enough, but the stones will be in the safe at night. So, we go in when it's open then? Right. Once we melt down the gold, recut the rocks, that's an okay score. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. Might be able to flip that another way. I'm listening. Wait till we get back. About the crew. Yeah? There's this kid who's been helping me. Maybe we could cut him in. I don't work with amateurs. He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro. He's a good kid, Lester. You know what they say. It's your funeral. One of them, at least. Michael je tady ku podivu hodně nápomocnej, co se týče Franklina, protože mu tady dohazuje Fleka do naší skupiny na tenhle heist. Here are the photo. My workers have their uses. Okay, let me set this up. Nice to see the methods haven't changed. Well, we gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work. Don't want to leave evidence behind on a hard drive. So yeah, the methods don't change. Right, not for a pro. Well, mapping out the options, showing you all the angles, that's my area of professional expertise. But making decisions, that is your domain, my friend. Here. There's two ways I see of doing this. We go in smart, or we go in loud and dumb. Remember the vents? If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your, famous way with people and four carbine rifles. We can't buy them and risk them getting traced. No, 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 we've got to find some in circulation. It's awkward, it's, real awkward, but this is the gun favored by LS PD tactical team, so one of their vans is probably a good place to look. A hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River. All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. All right. If you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart? Ho, no dobře, tak jo. Tohle je teda náš první heist a musíme si vybrat, jestli teda... jsou tady vlastně důležitý hlavně dva výběry. Buď na to půjdeme hezky výbušným stylem, anebo na to půjdeme potichu, což znamená vlastně tam hodit nějaký ty... Já to zkusím tenhle sem první potichu. Já kurva vím, že to není zrovna můj styl, ale uvidíme, jak to zvládne. Okay. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, they'll source the bikes, lead you out through the tunnels. Tak, jakožto bikera budeme potřebovat... Kde máme toho? Počkej, já myslel, že biker bude... Bude Franklin. No to je jedno, tak na tadyhle vlastně vždycky máte... Driving skill a podobně, akorát, že si berou samozřejmě větší procenta. Takže já vezmu tady toho, který bere jenom 8%. Okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure. Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference. Jo, to je pravda, no, takže tady můžeme vzít klidně někoho slabšího, kvůli tomu, že stejně na to půjdeme potichu, takže se snad nebude tolik střílet. Ah, Norm. Came across as a bit of an idiot, but could be useful. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside. Jo, tohle to je... Tady to bude trošku jinačí, protože hacker vlastně bude určovat, jak dlouho budeme my moc být vevnitř toho obchodu, což znamená, že bychom, když budeme mít, tady bych asi investoval do lepšího hackera, 15%, protože když tam budeme moc být deal, tak toho nakrademe víc a myslím si, že rozdíl mezi 10 a 15%, že těch 5% navíc by nám mohlo získat mnohem větší loot. Ale nevím, nehrál jsem GTA 5, ale zkusíme to. Harris, good, feminine touch. She'll be able to find any back doors they got. If you're happy, I'll start making the arrangements. No,
Myslím, že asi jsme na tom docela dobře. Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch. Yes. Huh? Good. Good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys. Whoa. What? My rep don't count for nothing no more. You're a dead man, Michael. I'll call you. OK, takže jsme si vzali dva málo placený a jakožto hackerku jsme si vzali někoho, kdo platí hodně. Dobře, tak jo. No jo, uvidíme, jak to teda půjde. O, jistě, pak dokonce je můžeme ještě udělat i v tom editorském módu. Hey, what's up? Hey man, it's me, Michael. What's going on? Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so I'm getting a crew together for you can guess. The pay will be awful, and the risk will be high. But you might learn something, if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere. Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details. Dobře, vybrali jsme si teda tichou cestu, což znamená, že budeme potřebovat nějakou dodávku lidí, kteří nosí masky, takže nějaký hubiče škůdců, tu někde budeme muset čmajznout a pak ještě sehnat ten plyn, který jim tam hodíme skrze tu ventilaci, aby je to všechno odrovnalo a my tam potom vlastně nebudeme muset nikoho zastřelit nebo zvládat dav. Yeah, who's this? It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work, and I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I? I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up. Oh. Jasně, Ricky Lukens, to je ten, se kterým jsme mluvili a on ví, že jsme zabili tam toho zmrda, toho pana Zuckerberga samozřejmě, ale místo toho, aby na nás byl nasranej, kvůli tomu, že jeho akcie jsou teď úplně na píču, tak spíš chce prácičku, že bychom ho pak mohli využít jakožto hackera pro nějaký ty heisty, pěkný. Jo, jistě, paráda, takže tady máme označený, kde můžeme ukrást tu dodávku, to bude příprava na ten heist a potom už bychom asi pravděpodobně na to mohli vlítnout, uvidíme. Jasně, setup missions na to, aby jsme teda, jo, OK. Musíme nejdřív udělat tyhle vedlejší mise, aby jsme získali tu nezbytné vybavení a pak půjdeme na tu samotnou vykrádačku. Nicméně, tohle bude pro dnešek všechno. Tohle je hodně zajímavý, tohle se mi fakt líbí v té GTA 5, je to pěkně propracovaný, vypadá to dobře na papíře, uvidíme, jak to samotný bude probíhat, ale to se dozvíme pravděpodobně ještě ne příště, ale někdy určitě dostaneme se k tomu postupně. Nicméně, díky moc za sledování, díky za podporu téhle série a celého mýho kanálu. Jsem rád, že se bavíte spolu se mnou. Vpravo nahoře máte GTA 5 playlist tlačítko, kde najdete celou tuhle hru dohranou část po části. Nějaký onlineový epizody tam taky natočím a něco budeme i streamovat potom. Takže v popisku pod videem je odkaz na facebookovou stránku, tam když hodíte palec nahoru, tak budete vždycky upozorněný na nový videa a hlavně i na ty streamy, abyste je třeba neprošvihli. Jinak ještě v popisku pod videem je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit trička, teda píču na X-Zone, nekoupíte trička, tam koupíte hry na PC nebo na konzole a majte mi GTA 5 na PC s amatérským českým překladem, což je jedinečná nabídka. Takže když to koupíte přes ten link, tak já z toho mám pár procent provizi, která mi opravdu hodně pomáhá, abych mohl natáčet takhle aktivně, takže díky moc. Těch GTA 5 se přes ten link prodalo už opravdu neskutečný počet, několik desítek, takže fakt děkuju moc, je to skvělá podpora. Za to, že jste si pořídili GTA 5, přijám právě tam. A ještě v popisku je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. Díky moc, uvidíme se u příští epizody, kdy budeme sbírat výbavu a do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku plánovaný zlodějíček a nazdár!